Čau děti, ahoj rodičové, co tvoříte a dost práce, co k nám chodíte na keramiku, tak vás tady zdravím, opět jsme tady společně, takže juchu, jdeme do dalšího tvoření. A je tady nový kurz, bude trošku fungovat jinak, tentokrát vám během ledna připravím 5 videí, ze kterých si vyberete výrobky, které se vám bude líbit a ty si vytvoříte. Ti šikovnější, co jsou schopni respektovat takový ty pravidla, aby výrobek měl dobrou tloušťku a aby byl dobře propíchnutý, dobře vyválený a zpracovaný, tak ti můžou si vytvořit i něco svýho. Ale začátečníky bude lepší, když budete tvořit se mnou a nic někde nevynecháme. Tak, dneska jsem si pro vás připravila takovouhle kouču s takovýhlema kukadlema. A ta kouča může sloužit zároveň jako zvoneček, protože je zevnitř úplně dutá. A tady jsem ji takhle připravila ocásek a tlapičku, takže bude mít takový roztomilý cinklátka v tom a bude moc zvonit. Třeba když se vám to bude líbit, tak si můžete vytvořit takové výrobky třeba 3, můžou se pověsit na jednu tyčku a můžete mít takovou zvířátkovou zvonkohru třeba do pokojíčku nebo kamkoliv se vám to bude hodit. A pozor děti, tady je, vidíte to? Tohle je banda hodně smutných soviček, který tady čeká, že si je vyzvednete už od Vánoc a vy nejste nikde. Tak si pro ně přijďte, ať tady chudáci takhle nejsou smutný a nejsou podepsaný, pozor na to, takže všechny výrobky podepisovat, protože tady banda nepodepsaných soviček. Takže dnešní video bude fakt jednoduchý v tom nenáročný na nástroje, já mám tady takovou hroudu hlíny o velikosti baseballového míče. Připravila jsem si takovéhle dvě ouška na tu naši kočičku a tady mám nějaký očička a čumáček. Tak. To si všechno postupně zase nalepíme a vycházíme z toho, co už známe. Takže máme hezky zpracovanou kuličku, doufám, že jste nezapomněli, pozor pěkně na bouchání a hnětení a tu kuličku jste si takhle hezky zpracovali, já jsem na to nezapomněla. A budeme dělat to, co už jsme se naučili v prvních videích, vezmeme náš super palec a takhle ho postupně zanoříme do té kuličky a začneme jim kroutit, je to velmi zábavná činnost. A postupně budeme ten materiál rozšiřovat. Takhle a vymačkávat tak, aby byly všude stejné stěny. Takže si s tím pohrajte, až se vám vytvoří takový krásně dutý tvar, což my právě potřebujeme, aby se nám výrobek dobře vypálil. Já jedu. Tak, teďkom budeme kočičce dělat i ouška, anebo klidně si můžete vyrobit i jiný zvířátko, kdyby vás napadlo, třeba myšičku nebo prasátko, je to úplně na vás, a teď mám tohle kočičku, takže teď budeme lepit očička, nosánek a ouška tady na té mé kočičce, já už jsem se ji přečkrábala a zase klasika, šlikr, všechno znáte, už jste borci, tak. Uši, hezky zahladím. A stejně tak nalepte ty očička. Tak. Tak, teďkom doděláme kočičce takovýto dlabání do oušek, očička a pusinku, jo? Takže vydlabeme hezky ty ouška, můžete na tom použít třeba příborový nůž, já tady mám takový dlabadlo, tak proč ho nevyužít, ale příborák by na to stačil, tak si to z toho hezky dostaneme, pak si to zahladíte, pěkně, to stejně na druhým oušku, tak, šup tam ven s tím. Tak s tím já si pak ještě to hezky zahladím. Tak očička, ať není pidlohokej kocourek. Jedno očko. Druhý očko, už na nás kouká. A tady pojedeme pusínku. Taková klidně. Naši šato, nebo můžeme tady tomu udělat trošičku jinou. Tady tomu udělám takovou kocourkovskou, než má ten první na trošku. Tak. Tak udělám ještě fousiska pořádný. Prostě si to dotvořte podle svýho. Tak na závěr ještě si tady uděláme Čičanovi tady takovouhle dírečku skrz, ať pak tam jde pro vás ten provázek. Stačí na to obyčejná špejlička.
A pak si můžete vzít opět ten příborový nůž a kocourkovi třeba uděláme takhle po celém tom tělíčku nebo hlavičce, nebo jak to kdo vidíte, tak uděláme takhle takový jakoby chloupečky. Jo, všude. Takže můžete na to. Jedu. Tak, když už jste si kočičku takhle hezky ozdobili ze všech stran, tak použijte zase vlhkou houbičku a tady ty cucmance, co tam takhle čouhají, si z toho hezky stáhněte. Zahlaďte si tu houbičku, vždycky dobře vyždímejte, ale to vám už vůbec nemusím říkat, vy to všecko víte. Takže hezky tady ty žmolíky zahladit všude. Tak, pak si připravte takovouhle, jsem si tady z kuličky rozmáčkla tlapičku a nachystala jsem si ocásek. Můžete si ho taky jakoby nazdobit nějakýma třeba čárečkama, nebo prostě, aby vypadal víc jako ocásek, tady třeba na konečku. Tam udělat takový jakoby střapeček. Tak, pak to nezapomeňte zase zahladit a nezapomeňte si do každé té udělat jakoby dírku. Naklem se ještě z druhé strany. Tak. Uděláme si dírečku, ať to pak můžeme navlít do té kočičky a stejně tak na ocásku si udělám dírku. No, myslím, že jsme hotoví, ne? Co myslíte? Hlavně se nezapomeňte podepsat. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a na vaše výrobky taky. Mějte se hezky, ahoj!